Tady Staroida, vítám zase u dalšího videa, teďka to mám nějak moc rychle, což není úplně nezvyklý a zase blíží víkend, zase budu mít trošičku pauzu, takže tak. Dnešní téma je zase takový přiživovací, jo, už jen se za to omlouvám, ale zase na druhou stranu garantuju, že vám k tomu dám opravdu nějaký, jakoby ne kvalitní, ale prostě názory, který stojí určitě za zamyšlení a nějaký prostě poučení a nějaký další úvahy, jo. Netýká se to jenom Goga a Rytmuse, ale povíme si něco i o jednom muslimovi z Londýna a obecně o YouTube a o tom, jak se snaží změnit svět k lepšímu. Takže jdem na to. Pro začátek zmíním, že po další době jsem zase dostal jakoby feedback o tom, že bych neměl natáčet v autě, že ohrožuju okolí a nesoustředím se na jízdu. Tak tomu bych chtěl jenom poznamenat, že samozřejmě to neberu úplně na lehkou váhu, ale je to trasa, kterou rok jezdím už dennodenně, vždycky dvakrát denně. Takže vím ty nebezpečný a bezpečný místa, hele, nějaký auto, široký náklad. Za tu dobu se mi nestalo při tom natáčení jediný nějaký kolaps nebo něco, že bych měl nějaký problém. A hlavně teďka, jak mám ten držák takhle, jak navigaci, jo, tak prostě je to ohlídnutí do té kamery. Je úplně marginální, jo, ale tak to jenom jsem tak potřeba ze sebe dostat. Ale jdem už k věci. Dozvěděl jsem se o tom díky Pstruhovi, jo, který to na svém Facebooku sdílel s tím, že se k tomu on vyjadřil nebude, ale že ho zajímají názory jeho pstružíků, tak jsem tam něco připsal. S tím, že mě napadlo, že by možná bylo lepší se k tomu vyjádřit trošku šířeji, protože jinak bych zase musel psát nějaký slohovky. Takže proto natáčím tohle video. Gogo a Rytmus, nemusím říkat, kdo to je, tak natočili takový video o tom, jak chtějí dát nějaký auto nějakým Romům, cikánům. A že to je jakoby predobrou věc. A já jsem se na to video podíval. A mám z něj hodně smíšený pocity. A to chci nějakým způsobem rozebrat. Ale zároveň shodou okolností, synchronicity, že jo, to jsou. Tak jsem předtím ještě četl článek na aktuálně o tom muslimovi, jak jsem zmiňoval. Hamza Asad, jo, to ani jsem si to jméno pořádně nepoznamenal. No a celkově mě to připomnělo celou tu, to, co teďka YouTube dělá, jo, s tím, jak blokuje nějaký lidi, něco zase promuje a tak, takže takhle proto to vemu trochu ze široka, ale už teďka Gogo Rytmus. Nějaký prostředí z toho videa já tady samozřejmě dávám, abyste měli představu nějaký věci, o kterých budu vyloženě mluvit, asi dám i se zvukem. Oni natočili video, kde jakoby, že koupí auto a že ho chtějí dát nějaký slušný romský rodině, ale že to rozhodnou jakoby lidi, diváci, jo, přes nějakou aplikaci Náš názor SK. A že to jakoby, úplně to je v úvodu, že chtějí udělat něco jako dobrou věc, jo, ale ty vole, tam je těch motivů asi trošku víc. Celkově to video je samozřejmě suprově udělaný, jakože produkce a tak. Co trošku jakoby schází na kvalitě, jsou ty jakoby herecký výkony, ale tak je to takový jakoby poloautentický, takže jakoby super. A to myslím hlavně Goga, jo, nebo jakoby ty hlavní protagonisty. Ale jinak to je samozřejmě suprově udělaný a jakoby tohle, když už, tak tohle už se ty tvůrci, ty lepší, nebo obecně naučili, jo, že to YouTube už fakt jakoby produkuje fakt tyhle super kvalitní věci, samozřejmě na západě už to je dávno, ale i už my se to učíme. A začíná od těch nejlepších, tak to má jakoby zdravý kořeny. Takže video je super. Zajímavý byl ten Gogo, který prostě vypadal potom v té druhé části, kde jsou v nějaký té romské osadě, tak vypadal hodně jako mimo svoji komfortní zónu. To by bylo zajímavé vidět toho jakoby v celku, protože to jsou samozřejmě prostřihy, jo, ale vypadal takový, jakoby, měl takhle furt ruce, že byl takový hodně nejistý. Jo. To ten Rytmus Patrik, ten se tam cítil jakoby nějakým způsobem líp, samozřejmě mu to asi bližší a je takový víc prostě in your face. Jo, to ten Gogo úplně není, ale jako by byl tam a jako zvládl to, no. Takže to mě zaujalo, jo, já vypíchnu spíš věci, co mě zaujaly a jinak si na to udějte svůj názor samozřejmě. Co mě dál roztekalo, to, jak je to prostě několikanásobná reklama. Jo.
proto furt říkám predobrou věc, jakože si z toho dělám srandu, protože těch motivů, jak jsem říkal, je tam víc. Za prvý, když jsem si to video pustil, tak mě tam hned skočila YouTube reklama klasická. Jo. Asi tam je jenom jedna na úvod, což je jakoby dobrý, já nevím, to nemá, možná má to, jo, má to přes 10 minut. Jo, takže mi tam skočila tato reklama. Pak samozřejmě na začátku vybírají nějaký autosalon, tak je jasný, že prostě to není jen tak nějaký jakoby autosalon nebo tak. A v jednu chvíli tam je vidět prostřih na název toho, je to Car Impex, jako import-export, Car Import-Export. To je nějaká firma, která si jakoby prodává jakoby ojetý luxusnější auta. Takže jako udělali to recentně, jo, že úplně není vidět pořád, kde to je, ale v jednu chvíli tam to logo prostě proklikne a to už tu chvíli zafunguje, takže další reklama. No a pak je ta aplikace Náš názor SK, jo, že tam máš hlasovat. Což je nějaký projekt, já jsem to víc neskoumal, jo, ale stojí zatím nějaký serióznější lidi v oblekách. Takže jakoby je to něco asi jakoby v pohodě, jo. Ale že dělají reklamu na tohle, jo, protože se tam lidi mají samozřejmě založit účet a začít tam jakoby hlasovat. Jo, to určitě není nějaký jako výdělečný, ale traktor. Nějaký výdělečný jakoby projekt, ale dělají prostě reklamu na tohle, jo, takže a na sebe taky dělají koko, že jo, prostě jo, je to na 3-4 způsoby reklama na různý věci, jo, tak tyhle, to je, mě to ten dojem jakoby docela sráží. Ale takhle tohle na tom YouTube chodí. Jo. A samotné jí to poselství ohledně těch jako Romů a tak, tak to taky vyzní tak jakoby zvláštně, no to jdem na to. Hustá je ta druhá část, jak jsou v nějaký ty romský osadě, jo, to je to, co my v Čechách tady úplně moc nemáme. A to je jakoby mazec, to je hodně autentický a tam si každý najde, co chce. A tam teda jakože hledají tu slušnou rodinu, tak se zeptají, jo, je tady nějaký Rom, který pracuje, jeho děti chodí do školy a ukáže, jo, ten bydlí dávle vzáru na kopci, jo. To je prostě něco jak z nějakého fantazie nebo někde, kde prostě se hledá nějaký mudrc v té vesnici, který bydlí někde až na kopci nebo nějaká prostě vědma, čarodějka tak. Takže tam na konci doputujou k nějaký rodině, která vypadá jako by žil v pohodě, že prostě děti chodí do školy a hrajou na hudební nástroje a tak. Takže to tam nějak s nima řeší, ale to je to hlavní poselství videa, to se podívejte. Takže to spíše ta osada, to bylo fakt jakoby dobrý, že to zase odráží tu, že to video je dobře udělaný, že to je takhle autentický, je to uvěřitelný a tak, takže to určitě lze pochválit. U té slušné rodiny, jo, to jsem si ještě tady poznamenal, tam je dobrý, tam jsem se, to je to, co mi to video dalo, hodně. To teda říkám s nadsázkou, jo. Že jsem se naučil dvě nový slova, polovičár a gáďoka, jo. To se tam totiž, to tam je prostřih, že se zeptá ten Rom slušnej, se zeptá teda Britmuse, a ty seš teda jakoby čistý Rom, nebo jsi polovičár? A on říká, že jako jeho táta, že byl jako Rom cikán, a jeho máma, že byla gáďoka, jo. Tak to jsem se naučil nějaký dvě slova. Ale to nemyslím jako ze srandy, jo. Já samozřejmě, kdo mě zná, tak ví, že mám jakoby tu sluníčkářskou historii. Takže já jakoby taky nejsem žádný xenofob a tohle a mám pocit, že aby si člověk právě i udělal něco s tímhle problémem, jakoby s Romama, cikánama a nějak si o tom jít seznámil, jak je potřeba poznat i jakoby tu kulturu nebo i ten jazyk a nějak jakoby se dostat do té mentality jejich, jo, jinak tomu člověk stejně nikdy pořádně neporozumí. Se soustředí na provoz. Já už jsem u závěru. Z tohohle videa. Mám z toho prostě ty smíšený pocity, jak jsem řekl na začátku, jo. Jako celkově je to spíš OK, že to otvírá nějaký ty tabuizovaný témata. To je jedna věc, která mě hodně jakoby mě baví a zajímá, a už jsem o tom taky mluvil nedávno, že já nemám rád ty tabuizované věci, ty tabu, že je lepší ty věci otevřít dřív než později a bavit se o nich. A k tomu se dostanu i na závěr, jo, protože s tímhletím, když děláme tohle video, tak se tím zastabilizují jiný věci, jo, a to, co dělá YouTube celkově, jo, takže ono to není jen tak. Takže, že se tím to otvírá, to je dobrý. Ale na druhou stranu prostě, a on to asi jinak nejde, ale že to vytváří takovou prostě polarizaci, no, že to rozděluje ty lidi na dva tábory, zvlášť když máš hlasovat, buď, že oni mají, když se tam přihlásíte, tak hlasujete, jestli to auto dát té rodině, anebo to auto prostě nechat zničit, jo, takže máš takovýhle dvě extrémní volby. A strašně to nutí jakoby se takhle vypolarizovat i ve svý hlavě. No ne, jsou tři volby, samozřejmě to ignorovat. Jo. A nebo se k tomu nějak vyjádřit, ale jako nehlasovat. Ale už takhle jakoby, jak se tam ta, já si myslím, že Slováci nejsou rasisti. A zase ten, já si myslím, že jakoby, ne, že jsou, říká Rytmus, ale že jakoby to auto, že jim to nedopřejou, to auto a tak. Jo, takže prostě zase takhle vytváříme dva tábory.
A já nevím, no. A ještě když tam jsou toho zamíchaný ty reklamy, tak mě to prostě z takovej hořký pocit, no. Jakože z 60% OK, 40% ne, no. Pak je to vidět dobře v těch komentářích pod tom videem, jakoby ty vole, proč se dává něco jakoby slušný romský, když jsou i slušný bílý rodiny a že prostě to bych dal spíš nějakým postiženým a tak. Což jsou relevantní prostě připomínky. Ale zase je nutný zmínit to, že prostě jsou nastaveny nějaký pravidla a v této situaci je to nastavený takhle, jo, takže vás to žádný peníze nestojí, tak si jako nestěžujte, no. Ale právě vytváří to prostě tyhle ty názory. Já nemyslím si, že budou lidi, jo, budou z toho lidi buď za toho budou jako happy a pak za toho budou jako naštvaný, no. Takže to spíš těší jenom z této už teď existující polarizace a dělá se to reklamu na nějakých další pár věcí, no. Ale jako ten náš názor, ta aplikace, ta vypadá dobře, ten dobrý projekt. To kdyby bylo u nás třeba, tak by se mi to taky líbilo, jo. Kdyby to bylo napojený, kdyby to mělo takovou jako základnu uživatelskou, že by to fakt mělo vliv i na nějaký jakoby veřejný věci a politický až, tak to by bylo jako fér, no. Kdyby se to nějaká strana vzala jako za svý, tak jakoby proč ne? No a právě já jsem si říkal, že se teda přiživím jen na Gogovi Rytmusovi, ale pak mě napadlo, ty vole, jsem četl tenhle ten článek. O tom muslimovi z Londýna. Hamza Arsad se jmenuje. Arsad asi, no, to je jedno. To je nějaký týpek youtuber, už docela jako rozjetý. Já jsem dal teďka odběr, že abych ho se mohl na něj určitě podívat na nějakýho videa, protože jsem se teda podíval jenom na jedno video, co tam má jakoby promovaný. A to je nějaký z druhé generace muslim. Nedávno jsme se o tom bavili, že jo, že problém hodně s těma muslimama jsou ty další generace, který se pak radikalizují. Takže on je z druhé generace, rodiče jsou z Pakistánu. No a on právě dělá jakoby to YouTube tak jakoby komediálně, aby se za prvý přiblížil té generaci těch muslimů, ale aby to bylo takový jakoby pozitivní, že jo, a takový, aby se ty muslimové právě britský, aby si mohli najít nějakou asi identitu nebo tak. Jo, takže on má nějaký známou sérii Diary of Batman, jako deník nějakého Batmana jako špatného člověka, což je přesmíčka na nějakou divadelní hru. A to jsem právě viděl ten první díl, který tam má promovaný a je to jakoby dobrý, je to vtipný, je to, má to i ty muslimské narážky, kde ta jeho máma tam v tom hijabu prostě vaří vodu, jo, a pak tam ho honí s nožem, tak to je docela fér. Takže to je dobře udělaný, pak ho tam zmlátí na konci nějaký jakoby bílý, ale spíš z důvodu, že prostě tam se cpe do nějaký ženský, jo, že to není úplně jako rasistický, no, ale je to, prostě má to tyhle ty konotace, takže na další díly se chci pak podívat. A on pak byl v BBC a dělá nějaký rozhovory a jezdí, že po školách, jo, a stál se takovým ambasadorem, jo. A to se dotávám tý třetí části YouTube, protože určitě jste si všimli, kdo se na YouTube pohybujete, jo, More Than Refugee, Proud To Be a tyhle ty aktivity, co jakoby YouTube promuje. A je to taková ta kampaň Creators for Change, kde oni jednotliví nějaký tvůrce YouTubeoví jakoby promujou s tím, aby propagovali jakoby ten pozitivní vibe a toleranci a nějakou komunikaci a spolupráci a tak. Jo, takže bylo to More Than Refugee, což bylo strašně kontroverzní video, kde prostě to úplně nahrálo na smeč všem těm, kteří prostě nejsou úplně sluníčkoví. Jo, zase úplně totální černobílej výsledek to mělo. Pak to Proud To Be, kdy propagovali tu LGBT, nebo jak to je, tu komunitu. Tak to taky, asi v každý zemi to zarezonuje jinak, no. U nás to mělo tak nějaký konotace, jinde asi taky jiný. Jo, hele, mně osobně se obě dvě ty aktivity líbily a oboje jsem lajkoval, jo. Takže tak. Ale zároveň na druhou stranu hnedka vnímám to, jaký to má prostě takovýhle dopady, nešťastný. Jo, a nevidím to úplně růžově, no. No a když se, to je i spojený s tím YouTubem, co on promuje dál, že když se podíváte na ten YouTube Spotlight kanál, tak tam to, teď tam mají o tom hurikánu Harvey, jak je, tak tam mají nějaký videa. Mají tam nějaký jako playlist o černoších, mají tam o ženských, jo, takovýhle tyhle ty úplně prostě tyhle ty jako levičácký témata a tak, no. A na druhou stranu pak máme lidi, jako je Lukáš Hodík, který prostě dostal nějaký strike za nějaký protimuslimský videa a tak. Jo, a pak další lidi, kteří třeba nejsou úplně kontroverzní, jako třeba Pavel Novák, nebo jsou trošku, ale ne tolik, tak ty už mají taky strach něco točit a mají strach lajkovat a dislajkovat nějaký videa, protože prostě je to v té YouTube historii pak uložený a chtějí radši na Twitch streamovat a tak, jo. Že prostě YouTube zase dělá tohleto, zase se rozděluje ta společnost s tím, no.
A jako důležitý je, a mě to zas tak taky nevadí, no nevadí, já nevím, no. Já tady točím na YouTube a mě zatím žádný strach nepřišel, protože jsem asi v tomhle tom takový jakoby ne tak kontroverzní, no. YouTube je prostě soukromá společnost, to je něco jak Facebook a může si dělat co chce, jo, to je vždycky, to je důležitý, to chci říct, jo, protože na to lidi nadávají, že YouTube tohle a Facebook tamhle to a kam se to žene ten svět. Ale přitom svět není YouTube a Facebook, to jsou nějaký platformy, kde se lidi jakoby pohybujou a oni si tam můžou s tím dělat, co chtějí, samozřejmě mají nějakou obří sociální zodpovědnost a proto ten Facebook jakoby řeší to nějaký ty hate komentáře a tyhle ty věci. A YouTube to asi taky začíná kvůli tomu řešit. Jo. Takže protože ale můžou a cítí nějakou odpovědnost a chtějí být takhle pozitivní. Jenže v dnešní době, když je člověk pozitivní, tak prostě hnedka jakoby odkryvá tu druhou stranu té mince, tý negativity a prostě je to jeden z těch extrémů. Takže tak, no. Abych to nějak shrnul. Já tyhle aktivity jakoby vítám, líbí se mi, když se boří ty tabu. Líbí se mi, když se hraje spíš na tu pozitivní stranu. Ale jako strašně chci ne varovat, ale prostě i si já to budu vnímat asi hodně a dávat pozor na to, že prostě se zase umlčuje hlas těch s těma jakoby nepopulárníma názorama, až kontroverzníma, až prostě nekorektníma, tak se jakoby umlčujou. Tak jim dejte taky nějakou platformu, nebo já nevím, já bych to prostě dovolil. Jo, protože já se bojím, že oni, když přejdou jinam, na ten Twitch třeba, nebo já nevím, kam se dá ještě jít, jako Vimeo, nebo co, tak tam to taky ale přijde za nima, jo, tak kde se oni mají vyjadřovat, pak zase budou muset jít do nějakého undergroundu a pak to vždycky někde vybuchne a někde se začnou zase mydlit mezi sebou a prostě to asi není řešení tohle. A já to teď tady taky nevyřeším, takže to ukončím. Díky za dokoukání, pokud se vám moje úvahy nad tím líbily, tak hoďte like, určitě mi napište, co si o tom myslíte taky vy. Určitě koukněte na to video s tím Gogem a Rytmusem a tím přisypete něco do kasičky těm všem, co tam jsou na to napojený. Ale je to dobře udělaný video a určitě to je něco jakoby důležitýho. No. Toho muslima londýnského toho koukat jako úplně nemusíte, ale jakoby tak bych to doporučil, pokud zvládnete tu angličtinu, protože on má hodně jako přízvuk. Je to taky divný, já tomu taky moc nerozumím. Tak to určitě za to stojí taky. A uvidíme, jak se to dál vyvrbí. Pokud je tohle první video, co ode mě vidíte, tak se mrkněte na jiný videa, jestli stojí za to mi dát odběr, já si myslím, že jo. A uvidíme se u nějakého dalšího videa, snad stihnu něco o víkendu. A když ne, tak potom. Tak jo, čau.